Takže co se dělá v tom u dalšího videa? Dnešní video bude rozbor přestupu Alissona do Liverpoolu. A psalo mi o to ne moc lidí, ale hlavně se psalo o to, ať dělám etiketací videa na Instagram většinou, kam píše jako fakt dost lidí. Já snažím zodpovídat, to asi můžete napsat všichni, kdo mi tam psali, tak většinou jsem odpověděl. Takže dole máte ještě tak Instagram, tam můžete napsat a followovat. Jinak teda rozhovor s ten přestup, jak vidíte, je to tady teď momentálně rozhledný, snažím se tady nějakou někde, kde můžu dát mobil, protože jsem si na takový lepší stativ už, můžu stát hezky u toho kecát, je tady ze mnou takový hnusný bordel, ale je to takový jednou stranu hezký, jak vidíte celý můj pokoj a já tady můžu hezky takhle a začít vydat, takže dejte mi palec nahoru nebo palec dolů, jak se vám to líbí, i tohle to napište mi do komentářů, jestli se vám tady ty kecací Krišovo videa líbí. A my už se teda vrhne, mám tady zase na tady počítač, že možná kousek vidíte. A budu to tady jakoby, co mám napsat nějaký body, tak budu já rozebírat. Jasně, rozebereme si Alissona a to je vlastně nejdražší brankář momentálně na světě, který přestoupil. To chci říct. Rozebereme si Alissona jako... Jak je to pro něj posun v kariéře a rozebereme si to, jak AS Dream nahradil vlastně Alissona. Takže postupně se na to může vrhnout. Takže první bod, nejdražší golman. Jak jsem říkal, Alisson se stal nejdražším golmanem a v momentálních prostě cenách, kde se fotbalové ceny točí, to jsou to obrovské peníze, tak nejsi čemu divit. Alisson měl výbornou sezónu, chytal za AS Dream výtečně, dostal se s AS Dream daleko do Lize mistrů a neměl před sebou tak kvalitní obranu, jako měli ostatní celky, tudíž opravdu ten Alisson chytá dobře. Na mistrovství se tak chytal taky dobře, ale tam klasicky vyhořila celá Barcelona, ona se Brazílie. V té části jakoby fotbalovější, v té on co chytl, co mohl chytnout, tak chytl. Takže prostě Alisson za tu cenu je fakt dobrý a teď už ty ceny jenom budou výš. Akorát teď momentálně nechápu, že kdyby třeba teď se spekuluje to, že Courtois jde do Realu, přišel by Pickford, který byl taky fantastický do Chelsea, tak jak by vlastně tohle dopadlo, protože Pickford měl tu sezónu možná o něco ještě lepší. Sice Evertonu se vůbec neřelo tak dobře, ale byl na mistrovství světa byl Pickford fakt famózní. A pokud teda Alisson stál nějakých 75 milionů, teď nevím 75 nebo 65, to teď nám se jim bohužel, a 75 nebo 65, tak prostě Pickford podle mýho by musel stát stejně, hodně podobně, možná trošku míň kvůli té sezóně ligové, ale podle mě by stál hodně stejně. Jako druhý bod je to, jestli si Alisson vlastně v kariéře polepšil, nebo měl zůstat v AS Dream, nebo měl zůstat v Itálii, nebo měl přestoupit třeba úplně do nějakého jiného klubu. A já si myslím, že zrovna Liverpool je tým nebo celek, který Alissonovi bude fantasticky vyhovovat. Momentálně je tam jasná jednička, přijde tam jako jasná jednička, teď se budu zase měl nebo Karius Oreira. A prostě Alisson udělal posun v kariéře proto, protože Premier League. To se budeme hádat, je to nejvyrovnanější liga světa, řekl bych, že nejkvalitnější liga světa. Už několik let, už když začal fotbal, tak vlastně v Anglii to vzniklo a prostě to se tady nemám rozebírat, ale prostě v Anglii je ten fotbal nejvíc vyrovnaný, je tam nejvíc skvělých celků, je to nejsledovanější v Anglii. Jako po světě anglická liga. A on šel vlastně do týmu, který momentálně byl historicky někde tady, teď hodně upad, ale teď znova ten Liverpool jde nahoru. Ať už je tam Mané, Salah, Firmino a další skvělý borci, tam přestoupil třeba ten Naby Keita, tak Liverpool momentálně zažívá lepší a lepší sezóny a nejenom v lize mistrů, že se dostal do finále, ale může to převést i do ligy. A i když vím, že ta liga je neskutečně vyrovnaná, je tam Manchester United, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Tottenham a může překvapit jakýkoliv jiný tým, třeba Everton, tak i ten Liverpool je velkým hažavým kandidátem na to, aby vyhrál tu ligu. A Alisson mohl jít do City, ale proč jít do týmu, kde golman je kvalitní, třeba Ederson, nebo mohl jít třeba do Chelsea, kam se teď spekuloval, že tam taky mohl jít, protože vlastně Courtois nejspíš půjde do Realu. On si vybral tým, který je momentálně na velké prestiži, který má Mohameda Salaha, který má toho Maného, který jde momentálně od nějakého roku, dvou let, jde vzestupně nahoru ta jejich forma a hlavně ta kvalita toho týmu jde fakt nahoru. Můžete mi napsat svůj názor, jak se si myslíte o Liverpoolu, ale on si fakt vybral famózně, on si nemohl vybrat podle mě líp, hraje tam pod Klopem, bude hrát pod Jurgenem Klopem, jeden z nejlepších trenérů na světě a myslím si, že si vybral jako nejlíp, jako mohl si, jak říkám, mohl si jít jiný anglický klub, mohl si to v Itálii, mohl jít do Juve, mohl jít kamkoliv jinam, byla po něm schánka,
ale vybral si dobře, podle mě. Vybral si on výborně a je to pro něj obrovský posun v kariéře. Ať už vím, že AZ je to kvalitní celek, hodně kvalitní celek, ale Liverpool momentálně bude patřit, i když třeba před 4 roky nepatřil úplně k té špici těchto top 3 týmů Premier League, tak já si myslím, že teď se tam se začíná zpátky vracet a Alisson v pravou chvíli si vybral Liverpool, protože kdyby tam přestoupil třeba před 3 roky, tak by to nemělo na Liverpool ani na něj takový dopad. A teď on ten Liverpool zlepší, ale on sám se hodně polepšil v kariéře a vybral si skvělý tým. A jako třetí věc je to, kdo nachází nahradit Alissona. I když vím, že to velmi těžké nahradit tady toho skvělého golmana, je to Brazilec, chytal fantasticky tento brazilský golman Alisson. Je to velmi těžké ho prostě na někoho takového, kdo by mohl chytit stejnou formu, jako měl Alisson. A AS Řím koupilo golmana Robina Olsena, který chytal dobře, řekl bych, hodně dobře držel Švédy na mistrovství světa. Nic víc o něm nevím, akorát jsem ho viděl na mistrovství světa a chytal fakt dobře. Je mu už 28, se napletu, což jako není moc, ještě může odchytat 4 dobré sezóny na vysoké úrovni, jako se na úrovni AS Řím. A Robin Olsen je to hráč z Kodaně, jak jsem říkal, a bude to skok, ale já si myslím, že ten golman, vysoký golman by to mohl zvládnout a za tu cenu, že oni koupili vlastně golmana v hodnotě 12 milionů eur a prodali golmana v hodnotě 65 nebo 75 milionů eur, teď vlastně nevím to číslo, mluvám se, tak prostě oni udělali docela dobrý přestup, protože Olsen má věk na to, že má zkušenost, takže tam nepůjde do toho do té brány jako nějaký 22letý golman, který by tam přišel a koukal by, ale prostě půjde tam se zkušenostma, už jenom, že zachytal teďka výborník, zachytal, takže jeho kariéra taky jde takhle, že jeho zachytal výborně asi v Kodani, nejspíš, jinak by ho asi nakupovali, nebo nebyl by ani na mistrovství. A další věc, zachytal výborně na mistrovství světa, takže on má teoreticky takovou momentálně vzestupnou formu, takže pokud by ta forma šla zase nahoru, tak on by z nějaké části, když by mě to hodně těžké, ještě jenom říkám, nahradit takového skvělého golmana, jako byl Alisson, tak on by ho z větší části dokázal opravdu nahradit, třeba ze 100%, jak je dobrý Alisson, tak on by ho dokázal 75, možná 80% fakt nahradit, pokud bude jeho forma zestupná, to je můj názor. Takže AS Řím prodali výborného golmana, udělali mu určitě velkou reklamu do fotbalu Alissonovi jako AS Řím a hlavně fakt jako myslím si, že Alisson na AS Řím bude vzpomínat v dobrém a sám Alisson řekl, že AS Řím si užil a přestoupil do týmu, který, jak jsem říkal, je teď momentálně byl tady historicky, momentálně trošku klesal nějakých posledních 5 let, nebyl moc vysoko a teď zase ta jejich síla v té Premier League jde nahoru, ať už jenom díky tomu, že Mohamed Salah má formu Mané, měli formu Firmino, tak teď ten tým jde fakt nahoru a pokud ten hráči budou mít stejnou formu, jako měli v minulých letech, minulým roku, momentálně jako, chápete v historii, chápete to, minulým roku prostě, tak ten tým momentálně už i s Alissonem je schopen vyhrát ligu a popřípadě ligu mistrů. A nechci tady zase scházovat všechno na Kariusa, že to není dobrý golman a podobné věci, tak to tady nechci rozebírat, to by když tak v jiném videu, ale musím říct jenom jednu věc, že házet na Kariusa je všechno špínu docela smutný, je to golman, který vychytal Liverpoolu, vlastně se dochytal až do finále, tam sice se mu stal takový kicks nebo kicksy, to se prostě stane, je to sport, a to už by bylo dnešní video úplně všechno. Takže Alisson přestup do Liverpoolu jsme vlastně dneska rozebrali. Slyšel jste můj názor na tohle ten přestup. Jak jsem říkal, on si vybral výborný tým ve výbornou chvíli. Podle mě si nemohl vybrat líp, bude tam chytat. Vybral si tým, který je fakt na vzestupné formě. Už teď je dost kvalitní a momentálně jaké má hráče, může se právě titul. Takže děkuji, že jste dokonali se. Doufám, že se vám můj líbil na tenhle ten pohled líbil. Můžeme se zase pokecat o jiných přestupech. Napište mi do komentářů, jaký byste přestup chtěli rozebrat jako další. Proč jsem si vybral tento přestup, protože to byl nejdražší golman historie, takže jsem to tady musel rozebrat. A když mi píšete někdo, že jsem jako druhý Práže nebo tak podobně, samozřejmě inspiraci u tady těch videí jsem bral s fotbalem tradičně nebo prostě takhle s fotbalem tradičně od Práži, co točil ty videa. Líbí se mi ten koncept, chci to zapojit do videí a myslím si, že taky mám co nabídnout, protože myslím si, že tomu fotbalu rozumím. Víc rozumím hokej, samozřejmě v tom mám obrovský přehled, to si to doufám říct, větší než ve fotbale, ale to bych začal natáčet, až začneme třeba mistrovství nebo extraliga, kdybyste chtěli třeba rozebírat nějaký extraligový tým. Napište mi, můžeme si ho rozebrat. Tak jo, to bylo v dnešním dílu úplně všechno.
Hoďte mi dolů do komentářů váš názor na, na tip těchto videí. Mějte se. Šus. You blamed it all on me.